Na 23. mistrovství světa v letecké rally ve Francii byly české posádky velmi úspěšné. Ze 4 sad medailí brali 3 zlaté a 1 stříbrnou. O letecké rally všeobecně a také o světovém šampionátu dnes v tématu dne. Česká výprava čítala 6 posádek a pro letce byly připraveny 4 etapy ve 4 dnech. Úvodní část byla nejtěžší z celé soutěže a obohacena byla bodovaným mezi přistáním. Český tým ihned nasadil laťku vysoko ziskem prvních 2 míst. Druhá etapa byla zrušena kvůli zdravotním komplikacím ředitele soutěže. Letadla se tak dostala do vzduchu opět až o den později. V silném větru se dokázala udržet v průběžném vedení posádka Jonáš Velát a dokonce zvýšit svůj náskok na soupeře. Poslední soutěžní den se dařilo především posádce Adam Sedláček, která skončila 4. a celkově si zajistila zlato pro nejlepší mladou posádku. Jonáš s Velátem zaletěli na jistotu a s využitím náskoku z prvních 2 etap si zajistili celkové vítězství a také trofej za nejlepší vyhledávání objektů. Posádky Běhounek Bobek a Černý Lengál byly v přesnosti přistání zlatí a stříbrní. V týmech skončili Češi na 2. místě za domácími Francouzi. A ve studiu sportovních zpráv už v tuto chvíli vítám Miloše Fialu, reprezentačního trenéra. Krásný dobrý den. A také posádku Petra Jonáše a Marka Veláta, reprezentanty letecké rally. Krásný dobrý den. Dobrý den. Já poprosím nejprve vás o hodnocení celého mistrovství. No, to 23. mistrovství ve Francii navazalo na loňskou sezonu, kde bylo přesné letání, kde se letalo na stejných mapách, michelinských automapách, které nejsou vhodné pro letectví, protože nejsou úhlojevné. Takže je to takový problém, který byl. Jinak, co se týká výsledků, tak byly výsledky skvělý a byly super. Skvělý jste byli vy, samozřejmě moc gratulujeme. Už jsme zmínili mapy. Co to je, když člověk dostane do ruky v letadle automapu? Jak se podle toho může řídit? To je asi otázka pro navigátora. Samozřejmě je to náročnější, než na co jsme zvyklí. Například z České republiky, kde máme perfektní letecké mapy. V té automapě je bohužel spoustu informací, které ve vzduchu nepotřebujeme. Například, kde je benzínka, kde je pěkná vyhlídka. A naopak bychom ocenili třeba podrobnější popis výškových bodů, případně veškerých silnic. Další nevýhoda jejich mapy byla v tom, že má poměrně starý mapový podklad, takže ne vždy to, co jsme ve skutečnosti viděli, souhlasilo s tím, co bylo v mapě. Takže třeba když někde byly rybníky, tak už tam dávno nebyly, protože byly vyschlé. Může se to stát, no. Vždycky je největší výzva, když někam přiletíme, vlastně seznámit se s tím prostředím a adaptovat se na ten typ mapy, který je v té konkrétní zemi, jaký je zvykem tam podle který mapy lítat. A když je ten mapový podklad starý, tak člověk musí zapojit hodně představivosti a musí si domýšlet vlastně, jak ta krajina se mohla změnit od té doby, kdy ta mapa byla vlastně udělaná a prostě zaletět to s tím, co je. Pojďme si o letecké rally povídat všeobecně, nebo spíše jak to probíhá, protože není mnoho lidí, kteří by věděli, že vůbec nějaká letecká rally existuje. Jsou to tedy 4 dny a vy 4 dny létáte a podle toho jste hodnoceni. Přesně tak, ve 4 dnech stihneme typicky 4 etapy odletět. Každá ta etapa má 3 hlavní části. První je navigační příprava, kterou má na starosti hlavně navigátor, tedy v naší posádce je to Marek. Ten dostane vlastně sadu instrukcí, podle kterých on do mapy zakreslí otočné body té trati. A ty já potom s tím letadlem, a lítáme s typickým sportovním letadlem typu Cessna třeba, tak já musím potom tu trať velice přesně zaletět, dodržet vlastně naplánované časy na těch otočných bodech. To už je ta druhá část, ta letová, kdy vlastně my podle té navigační přípravy letíme tu trať, kterou Marek zkonstruuje. K tomu máme sebou sadu fotografií, vlastně 2 sady fotografií. Jedna sada jsou takzvané traťové fotografie. To jsou nějaké objekty, které se nachází někde podél té trati, my nevíme kde. A naším úkolem je tyhle ty objekty najít a zakreslit do mapy, kde přesně ten objekt daný je. A druhá sada fotografií, to jsou ty otočné body. A my vlastně máme ke každému otočnému bodu jednu fotografii. A ta může být buď správná nebo falešná. My musíme ten otočný bod najít, musíme ho identifikovat. A potom musíme se podívat na tu fotku a říct, ano, to je ono, je správná, anebo ne, to je fotka něčeho jiného a ta fotka je falešná. A ve chvíli, kdy dokončíme tu letovou část, tak nás čeká ještě třetí část a to je přistání na přesnost.
kde vlastně na runway je vytýčený takzvaný přistávací dek nebo přistávací pásmo, což jsou nějaké pruhy a my vlastně míříme na pouze dva metry vlastně široký pruh, do kterého se ideálně musíme trefit tím prvním dotykem při přistání letadla. Marko, to je strašně úkolu na dva lidi v jednom letadle. Ano, a je na to poměrně málo času. Není prostor na chyby, ale samozřejmě dá se to stihnout a trénujeme to. Vy jste zmínil Cessnu. Bylo to tak, že vícero posádek mělo méně letadel, nebo jak se vlastně posádky dělily o ta letadla, která s váma přiletěla nebo přijela na místo? Tak my jsme tam měli svoje 4 letadla, které jsme přiletěli z Česka do... A posádek bylo 6? 6, ano. Takže jsou 2 posádky na letadlo a ta jedna lítala si sama. Takže se to musí měnit, vy vlastně startujete postupně? Většinou se lítá tak, že se letí takzvané 2 rundy, to znamená letí dopolední část posádek a ta druhá část posádek je zavřená v takzvané karanténě, aby vlastně ty piloti nebo ty posádky, které už letěly, se nemohly potkat s těmi posádkami, které tu trať ještě neletěly a nemohly si předat žádné informace. A vlastně odpoledne se to prostřídá a ta druhá runda, jak my říkáme, tak je vypuštěná z té karantény k letadlům a potom letí vlastně úplně stejnou trať, jako letěla ta první polovina posádek dopoledne. Na tomto světovém šampionátu ve Francii bylo přibližně 12 týmů, byla tam třeba i Jihoafrická republika. Vy jste nazbírali spoustu medailí, v podstatě jste vyhráli ve všem, bylo tam stříbrná. Jak je možné, že máme tak dobré letce a navigátory? Kde se berou? Je to převážně ve sportovní přípravě, kterou jsme modelovali právě pro to rally. A bylo to tak, že letecké sporty obecně jsou ekonomicky velice náročný, kde litr benzínu stojí přes 60 korun a spotřeba 24 litrů na hodinu letu, takže to je velice náročné ekonomicky. Nicméně jsme tu přípravu modelovali pro tu Francii a to se vlastně ve sportním případě podařilo. Zeptám se na první den, ten byl v pořádku, druhý den jste měli nějaké problémy, nebo spíše ne vy, ale ředitel závodu a ta etapa se odsouvala nebo vůbec se nekonala. Co to bylo, co se stalo? Druhý den bohužel při ranním briefingu měl ředitel soutěže zdravotní problémy, přijela pro něj záchranka a v souvislosti s tím se rozhodlo, že ten den se nepoletí. A ta etapa byla v podstatě, nebo ten letový den byl v podstatě zrušený, takže ze 4 letových dnů jsme lítali 3 dny. A třetí den vítr, silný vítr. Třetí den nás potkalo hodně náročné počasí, ten vítr byl opravdu velice silný, ale nám s Markem ty náročné podmínky vyhovujou, nebo zkrátka daří se nám v těch náročných podmínkách často utrhnout nějaký náskok na ostatní a to se povedlo i ve Francii, vlastně ta středeční etapa, ta velice náročná pro nás byla stěžejní a díky ní vlastně se nám podařilo celkově zvítězit. Vy jste dokonce vyhráli i tu trofej za vyhledávání objektů, takže se dá říci, že máte nejlepší oči? Dá se to tak říct, no, my vlastně se snažíme většinu věcí, všechno, co se dá, tak dělat dvakrát. Jak při té přípravě všechno kontrolovat dvakrát, všechno si dvakrát spočítat a i ty fotky my vyhledáváme oba dva a díky tomu vlastně máme dvakrát větší šanci, že všechny ty objekty najdeme a myslím si, že máme hodně natrénováno z Čech, ale máme natrénováno i ze šampionátu jinde. Byli jsme, jak už tady bylo zmíněno, i ve Francii loni, takže snad je to díky tomu, no. Zlatý i stříbrný tým jsme měli v přesnosti přistání. To byl Běhounek, Bobek, Černý, Lengál. Tam byste nebyli lepší než ostatní. Tedy přistávat tam ještě musíte na tom zapracovat. No, přistání není naše úplně, nebo moje úplně silná stránka. Takže bylo tam pár zaváhání za začátku, nebo jedno zaváhání. A potom už jsem radši přistával takzvaně na jistotu. Protože člověk může trochu zariskovat a jít opravdu si pro to cílový pásmo, ale pak hrozí, že se netrefí a přistane před, což je penalizovaný hodně, hodně trestnými body. Takže já, když jsem věděl, že trofej pro přesnost přistání už je ze hry, tak jsem radši přistával trošičku za, kde ta penalizace není tak vysoká a bylo to takzvaně na jistotu, aby jsme si podrželi to celkové vítězství. Slova šéfa úplně nakonec. Velká spokojenost. No, velká spokojenost je hlavně v rámci aeroklubu a výkonu výboru, který jako ocenil právě ten výkon těch našich chlapců. No.
Tak my vám strašně moc gratulujeme. Přejeme, aby zlaté, stříbrné i bronzové byly nadále, aby se dařilo i to přistání. A děkujeme za návštěvu ve sportovních zprávách. Díky moc a mějte se krásně. Děkujeme. Díky. Naschledanou. Vážení diváci, v tuto chvíli je to ze sportovních zpráv všech, ale program na ČT Sport samozřejmě pokračuje. Třeba volejbal, atletika a tak dále. Mějte se krásně.